Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska to bude hudební recenze zase po delší době. A vybral jsem českou kapelu. A to je Mean Messiah a jejich nové album In Infinite Illusion. Já jsem na tohle desku dělal klasickou textovou recenzi pro Metal Forever. V popisku najdete link na tu písemnou recenzi, pokud dáváte přednost tomuhle. Myslím si, že většinou snad mám i trošku líp zpracovaný než tyhle ty video vizuální, ale chtěl jsem to natočit i takhle, jako video, protože s tohle z toho alba mám přímou radost. To říkám na rovinu už na začátek recenze. No, kdo jsou Mean Messiah? Tahle kapela je na scéně už víc než 10 let a doposud vydali 3 řadový alba, včetně toho novýho. Celá ta kapela se vlastně točí kolem kapelníka Dana Frimla. A Dan Friml je, myslím si, že na české metalové scéně sakra známý jméno. A jestli je známý, tak ale každopádně velmi důležitý. Dan Friml totiž je vlastník nahrávacího studia The Barn, což kde nahrávají ta samozřejmě spousta kapel. Je to zvukový inženýr, producent, je to navíc multiinstrumentalista a taky dost dobrý zpěvák. A on je teda základní kámen Mean Messiah. A kolem ní se ta sestava postupně proměnila. A v té současné najdete další 2 členy a oba dva už docela protřelý muzikou. Za bicíma totiž není nikdo jiný než doslova bubenická superstar Miloš Majer, kterého můžete znát například z Dimitry nebo z Miloš Majer Drum Syndrome. A tenhle chlapík samozřejmě vystupoval třeba s Michalem Pavlíčkem a se spoustu dalších umělců. Zvládá zabubnovat spoustu žánrů. Je prostě zatraceně skvělej. No a na baskytaru si tady zahrála krásná Lenka Čechová, která dřív působila jako zpěvačka v kapele Immortella. Takže taky žádný nováček a zkušená muzikantka. No a já byl fakt jako hodně zvědavý, co z toho bude, protože já jsem teda Mean Messiah, samozřejmě jsem o nich vždycky věděl, ale úplně jsem je tak extrémně hodně neposlouchal. Ale dostal jsem nabídku dělat recenzi na tuhle desku a musím říct, že jsem po poslechu opravdu nadšenej. Mean Messiah hrajou industrial metal. Takhle by se to dalo možná zjednodušeně říct, ačkoliv já jsem si oblíbil takovou formulku, že říkám, že to je jako když se srazej Fear Factory s Devinem Townsendem a se Static X. Jo, je to takový ten elektrometal, industrial metal, něco z toho a samozřejmě trošku progu. A já se to, jsem to album pustil, tak se do mě dal vlastně brutální blast beaty a ta masivní a skvělá produkce Dana Frimla, to vás hned okamžitě okouzlí, takže skvělý kytary, skvělý zvuk a prostě metal jako řemen. A co bylo hned jakoby jasný, je, že Mean Messiah nejenom, že teda jsou tvrdý, jo, blast beaty, tvrdý riffy, tak, ale jsou hodně melodičtí a hodně chytlaví. K Mean Messiah, k těm novým určitě patří to, že ten Miloš Majer jako bubeník se tady strašně vyřádil. Pokud se vám třeba nelíbí Dimitri, tak na to úplně zapomeňte, protože tady ten Miloš Majer bubnuje fakt jako jinak. Takže tady, na které nejdete opravdu blast beaty, opravdu brutální bicí, tak ale on si s tou hudbou hraje, neustále si něco mění se rytmus. Myslím, že se tady se opravdu jako vyřádil, myslím, že z toho jde i jakoby slyšet, že si myslím, že ho to muselo strašně bavit. A právě ta hudba těch Mean Messiah je tady taková hodně, hodně proměnlivá, takže chvilku to je opravdu tvrdý nátěr, jako opravdu nášup, a pak je to zase opravdu hodně melodický, což jo, vlastně je skvělý, chvilku dokonce slyšíte jako prvky třeba gothic rocku, jo. Což k tomu přispívá i zpěv Dana Frimla, který dokáže graulovat, hřvát, ale melodicky zpívat. Do toho občas, do toho zpěvu použije i nějaký ten
zvukový efekt, aspoň myslím v některých momentech, ne furt, jo, jinak je to opravdu hezky čistě zaspívaný. V jeden z vrcholů alba je i klipová Fire. To je opravdu hitovka jak blázen a já teda upřímně, když jsem to slyšel poprvé, tak říkám, to je Devin Townsend. To je prostě Devin, jak vyšitej. A ať se teda na mě mým besáhem nezlobí, ale tohle je fakt jako vystřižený z jeho desek. Takže to rychlá, energická, metalová věc, která je ale zároveň strašně melodická a refrén je vyloženě hitovej. A myslím si, že i Devin by byl za takovouhle skladbu hodně rád, za takovýhle hit a že by se ho klidně dal na desku, protože tohle z toho zní skvěle a už na první dobrou to funguje. Ale vůbec to není jako špatně, prostě jako myslím tím, že občas smetanáci říká, že to je moc měkký nebo moc hitový, jako to, tak vůbec není, to je právě paráda a do té desky to skvěle pasuje. Co mě snad překvapilo ještě víc, tak je hned následující skladba Clouds. Protože tohle je vlastně jako skoro balada a žánrově místy až jako synthpopová, ale jako fakt 80-kový synthpop, jo. Ten Dan Frimlo, jak tady zpívá, to prostě úplně mi to vrátilo o hned zpátky a popík, jako popík. Ale zase vůbec to nevadí, zní to dobře, se skvělá melodie. Nechybej tady kytary, ale je to ten nejměkčí song na desce, ale v prostředku a myslím si, že tam skvěle pasuje. Samozřejmě potom musí přijít něco tvrdýho a to je Crash Test. A už podle názvu tohle by klidně mohla být skladba na desce Fear Factory. A některé jako části téhle skladby prostě hodně zní jako Fear Factory, jo. Takže takový ten cybermetalový náklep. A jaký by prvky death metalu. Takže zase samozřejmě něco pořádně ostrýho. Right Now je zase skladba, která začíná prostě thrash metalovým riffem. Jo. Samozřejmě zase tím, že ty Mean Messiah furt něco jako mění, ty songy se tak jakoby furt tvarujou, měnějí, nemají, ne vždycky mají klasickou strukturu. Jo. Někdy prostě je úplně ono to dopředu, tak se to furt mění. Ale základem zůstává ten industrial metal. Za zmínku ještě rozhodně stojí závěrečná Ashes, která tak trošku navazuje na Cloud, a to protože jsou tady zase jako prvky toho synthpopu, ale tenhle ten song se zase dost promění a zase si nemůžu nespomenout na Devina Townsenda. Já jsem říkal, že Mean Messiah mi hodně jako připomínají srážku Devina Townsenda z Fear Factory a taky Static X. A to je jenom hudebně, ale třeba ten projev Dana Frimla mi občas opravdu to Vein Aesthetica připomíná. A je to fajn. Samozřejmě musím vyzdvihnout všechny muzikanty, skvělý výkony, skvělý zpěv, ten zvuk. Jo, tohle jste opravdu buďte připravený na světový zvuk, na světovou úroveň, takhle zní moderní metal. Jo, to je jako perfektně nazvučený a tohle si fakt jako hodně, hodně užívám. Co ale nelze určitě opomenout, tak je ten fantastický obal. On to takhle úplně jako nevyzní. Ale ten obal je průhledný. To proč? Protože je vlastně z plastový jako nějaký folie. A to jsem jako snad jako hodně dlouho neviděl něco takového. Jo, vlastně je takový folie a uprostřed je teprve klasický buklet. Já to schválně nebudu celý ukazovat. Jinak na obálce je tady na jedné straně Archaeopteryx, nevím, jestli to říkám správně, každopádně je to slavná jako fotka z kameniny, tohle z toho pravěkýho ptáka, nebo říká se, že to byl první pták, ale byl takový ten mezičlánek mezi dinosaurama a ptákem. A je tam lidská lebka, samozřejmě je tu schránka nějakého prastarého hlavonožce. Moc hezky zpracovaný a jako ta vizuální stránka je prostě parádní a originální. To se jen tak nevidí, je vidět, že zatím vidět velká píle, pečlivost a že
ta kapela chtěla, aby ten zákazník dostal něco hodně pěkného. A jo, tohle se mi strašně líbí. Celkově teda Mean Messiah, Infinite Illusion, výborná, vynikající deska. A najde tady 8 skladeb, zhruba 3/4 hodinka muziky. A strašně rychle to prosviští. Najde to opravdu metalový jako náklepy, to hodně tvrdý, někdy až do death metalu. Na druhou stránku strašně jako melodický polohy. Skladba, co je vlastně synthpopováž. Najde to hitovky. A přitom to zní hezky semknutně, ale je to tak akorát dlouhý, to vlastně nemá vás šanci to začít nějak nudit. Je to strašně zábavný album. A jako to se prostě poslouchá jedna radost, takže tady já tentokrát používám fakt superlativy. Nenapadá mě pořád něco vytknout a to jediný je snad to, že někomu může vadit to, že to jako ta hudba připomíná některý už změněný interprety. Jo, někdy jsem měl opravdu pocit, že poslouchám fakt toho Devina, nebo že tady na mě jenom vybuffnou Fear Factory nebo ty Static X, tak to je to, co by se možná někdy dalo vytknout, ačkoliv si myslím, že to nikdy nejde za hranu nějaký jako nějakého kopírování, spíš silná inspirace nebo něco, co asi Dana Frimla jakožto hlavního skladatele jako prostě baví. A mě to potom taky baví, takže pokud máte rádi ty změny interprety, industriální metal a máte rádi, když to má pořádný odpich, ale zároveň melodie, tak tohle z toho bude pro vás. Takže já jednoznačně doporučuji a dejte mi třeba vědět do komentářů, jestli jste to album už poslouchali, jestli se vám líbilo nebo ne. A nestýte se, dejte klidně odběr, like, budu jenom rád. To je ode mě všechno a ahoj.